Takže všichni, mé jméno je Twenty a já vás vítám u nového videa a dneska to bude Snapchat s fanoušky hashtag 2. Tak jo, u minulého videa jste dali neskutečných 50 lajků, za což vám moc děkuju a proto zkusíme dát pro dnešní díl aspoň 40 lajků. Zkusíme to a bylo by to celkem super a já myslím, že se můžeme pustit rovnou na první snap. Tak jo, první snap je tady, otevírám ho. Jo, dobrý, úplně v pohodě, úplně v pohodě, že jo? Teď jdeme na další snap. Kuk, jo, dobrý, no, upozorný. Je nějaký video. Co to je? Aha, ještě jako musela nemyslela ten... Jo, aha, no tak to jo, to jsou nějaký bomby. Ok, tak to asi přeskočíme trošku. Tak tady to. OK, tak to pak jo, ty těch je. Já vás taky zdravím a otázky, jo. Jo, tak já jsem toho kluka neslyšel, protože se neměl zapít zvuky. Teď mě je 13. Ježiš, těch jedou si pomalu nepamatuju. Jo, ještě asi 40 sekund toho, pohoda. Ježiš, já toho měl přeskočit. OK. Jo. Tak první otázka, kolik mi je 13, kdy jsem se narodil, narodil se. Tati, ty jsi zrušil. Tak jako druhá otázka tam byla, kdy jsem se narodil, narodil jsem se 8.8.2003. Pak tam bylo, kam chodím do školy, to vám neřeknu. Takže pohoda. A už jsem nespomněla, co tam bylo dva z otázky. Takže tak, takže jdeme na další. I jo. To oko. Jo. Aha, ok, ok, pohoda. Friday. Pátek, pohoda, teď jo. Nevěděla jsem, co mám vychodit. Jo, to bude v pohodě, úplně. Jo, teď jo. Klip. Jo. Teď jdeme na další snap. Jaký je tvůj nejoblíbenější spoluhráč BTV, zdraví do videa? Nejoblíbenější spoluhráč, já mám rád všech, já prostě nemám nejlepšího spoluhráče, ale prostě tak. Takže a zdravím tě taky. To je do videa. Jo, oh, pohoda, to se asi věděl. Tak jo, máme tu další. Jo. Ok, nějaký selfiečka. Jdeme na další. Jak ti jde fotbal? No tak jako pohoda, celkem pohoda, pohoda. Pohoda, pohoda. Jo, pohoda. Máš sourozence? Ano, sourozence před měsícem vyšlo se ségrou video. Tady pokud jste to neviděl, tak se koukněte, takže tak. Na co se tě mám zeptat, když všechno vím? To je pak těžký. To je asi pak hodně těžký. A nevadí. Děkuju. A budeš v nejbližší době s někým natáčet? To ještě nevím, možná uvidím. Jinak, posílal jsem přihlášku na CraftCon do Prahy, takže pokud mě tam vezmou, tak určitě natočím pozvánku a pokud byste mě tam chtěli vidět, tak tam možná budu, ale určitě budu na YouTuberingu, takže tam nějak můžete potkat. Co jsi měl na vysvědčení, máš? Jo. Na vysvědčení už si ani nespomínám, co jsem měl.
a holku nemám. Tak tohle je všechno, co přišlo. Já to už asi bude konec. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. A já se s vámi budu loučit u dalšího videa nebo i streamu. Čus!